Bratři Daltonové na svobodě. Bang bang lucky Lou. Bang bang lucky Lou. Don't mess with Mr. Lou. He's a straight shooting guy. Bang bang lucky Lou. Bang bang lucky Lou. He's the only man who can keep the Daltons on the run. He's the only man who can. That man is Lucky Lou. Vidíte toho osamělého kovboje daleko od domova? To jsem já, šťastný Luke, a můj věrný kůň Jolly. Jsme nerozluční. Nevím přesně, proč se mi začalo říkat šťastný. Víte, je to zvláštní, jak se člověka někdy ta přezdívka drží jen tak pro nic za nic. Jen tak si jedu a užívám si amerického západu a nemusím si dělat starosti s těmi padouchy z Daltonovy bandy. Bezvadný. A konečně mi nejde po stopě ten hloupý bláznivý pes Lupič. Jo, Lupič Joe Dalton a jeho bratři sedí zavření ve vězení. No, když k sobě musíme být přikovaní řetězy, asi bychom měli být kamarádi. Fuj, mazej ode mě, ty odporná bestie! Mám moc rád, když si se mnou takhle hraje. Odprejskni! Už letí! Co se to tu děje? Pane správce, tak udělejte s tím něco! No, protože mám dneska narozeniny, osvobodím ubohého Lupiče od toho protivy Joea a daruji všem Daltonovým nový řetěz a kouli. Všechno nejlepší! Všechno nejlepší! Všechno nejlepší! No ne, chlapi, to jste neměli. Juhu, třikrát sláva panu správci, všechno nejlepší. Buď ticha, Ejvrele. Ale proč, Joe? Je to oslava a já miluju oslavy. Jo, ale my jsme nebyli pozvaní. A když se nehodíme na správcovu oslavu, tak se nehodíme ani do jeho basy. A šperhák z pravého zlata. A vysací zámek s monogramem? No, mám moc velkou radu. A jsme venku! Jsme venku! Jsme venku! Kde je Joe, můj parťák s řetězem a koulí? Správce věznice si užíval oslavu a my jsme si s Žolíkem užívali krásy velkého amerického západu. To jsou mi krásy. Vítr, prach a pak úpal. To vypadá jako náš známý Lupič. Asi se ztratil v poušti. My psi dost rychle dostaneme žízeň, ale můj instinkt mě dovede k vodě. Vždycky se řiďte svým instinktem. Zdá se, že máš velkou žízeň. Kaktusový džus? Radši bych padl žízní. Zatímco odpočíváme ve stínu? Co to povídá? Jaké mi? On odpočívá. Já se tady peču. Instinkt zálesáka mi napovídá, že mě někdo stopuje. Telegram! Telegram pro šťastného Luka! Vy jste pan Luke? Jo. Díky, pane. Špatné zprávy. Daltonovi uprchli z vězení. A za takovou zprávu si mu dal od cesty pěťák. Jedem, Žolíku, musíme ty uprchlé gangstry zase pochytat. Hejo! Hezký den, přeju! Zatím jsme moc daleko neutekli. Musíme se zbavit těchto řetězů a koulí. Bezva nápad, Joe. Ejvrele, ty jsi bez nejmenší pochyby nejhloupější. Kdože je u tebe hloupej, jsem volnej.
povedlo se. Jo, všichni jsme volní. Jak to myslíte všichni? To jsou ty tvý tupý nápady, Ejvrele, ale já se z toho dostanu sám. Vidíš, Joe, tobě se to taky povedlo. Počkej, Joe, koukni, to je šťastný Luke. Zase on, jak ho nesnáším. Vždycky má kliku. A já ne. Když se nás ten pes pořád držel, řekl jsem si, že ho využiju, ať nám vyčmuchá Daltonovi. Nevím, jak se tahle hra jmenuje, ale byla by lepší, kdybych neměl v čumáku písek. Pana kovboje opustilo štěstí. Ten pes ho dovede přímo k nám. Uděláme mu stopy. Ne, tam ne, ty trklo. Míříme na sever, do Kanady. Proč do Kanady, Joe? Protože šťastný Luke nás tam nemůže zatknout. V Kanadě jsme neprovedli nic špatného. To proto, že jsme v Kanadě nikdy nebyli. Už se blížím. Udělal jsi na mě dojem, Lupiči. Vážně si našel, kudy jeli. Vypadá to, že Daltonovi míří do Kanady. A my taky, Žolíku. Do Kanady? Brrr. Ví on vůbec, jak je to daleko? Nejsem ocelový oř. Ať si radši jede vlakem. Hejo! Jak je to ještě daleko do Kanady? Jo, strašně moc mě bolí nohy, kdy bratři Daltonovi přestanou utíkat. Hned jak překročíme hranice. A neříkej nám bratři Daltonovi, protože cestujeme inkognito. Ale Ježíš, já myslel, že budeme v Kanadě. Budeme, ty troubo, ale tam budeme kluci Jonesovi. Já jsem Frank Jones. Tak jo, já budu Louis Jones. Já budu Robert Jones. Ale, Joe, jsme přece... Bratři Daltonovi! Ano, bratři Daltonovi, díky, přesně to jsem měl na jazyku. Žádní Daltonovi, jsme kluci Jonesovi, já jsem Frank Jones, ty tupoune. Jo, už chápu, a já jsem tupoun Jones. Jo! No, Žolíku, zdá se, že stopa Daltonových už vychladla. Tak stopa, jenže co kůň, já snad zmrznu. Ale zákon západu praví, že musíme dál, Žolíku, i když zrovna nemáme štěstí. Heja! Nemáme štěstí, a jak bude říkat tomuhle, že to nestálo za zeč? Brr, Žolíku! Dostavníky mají vždycky přednost. Jet dostavníkem je lepší než jít pěšky. To jsem rád, že se ti kočí tak báli nás Daltonových. Ne, my jsme kluci Jonesovi. Já jsem Frank Jones. Já jsem Louis. A já Robert. No jo, já zapomněl. A já jsem Tupoun Jones. Ale ať se jmenuju, jak chci, mám hlad. To je dobrý místo. Dáme si tu něco na zub. Prima, co je k večeři? Takhle to vypadá, když člověka živí země? Fuj! Nemá se mluvit s plnou pusou. Já to už nemůžu žrát. Jestli už nemůžeš, nemohl bych to dorazit? Skočím k řece spláchnout tenhle hnus. Tamhle vidím známou tvář. Asi mu skočím do náruče. Naštěstí my psi od přírody umíme plavat. Ale zatraceně, zase ten mizerný pes. Takže šťastný Luke bude poblíž. Teď mě to docela chytlo. To je skvělá příležitost k přepadení toho predita šťastného Luka. Tak jdeme. Šťastný Luk může v klidu spát, když hlídám já.
všichni mí předkové byli vždy skvělí hlídači. Nikdo ani hnout, dokud já neřeknu. Jasně, Franku. Jasně, Franku? Jasně, Joe. Jsem Frank, ty tupou nejeden. A říkal jsem ani hnout. Já se nehejbu, Joe. Teda Franku. Být hlídací pes není tak špatný, jen je to někdy nuda. Nuda? Řekl bych, že je to někdo tupej. Nic člověku nezvedne ráno náladu, tak jako dobrá snídaně. Najděte si vlastní snídaně, mazejte! Konec snídaně, hoši, honem na scénu a pojedeme dál. Ale kde pak je naše scéna? Ne, teď musíme do Kanady zase po svých. Co by se ještě mohlo pokazit? A že já se na to kdy ptal? Tak kde jsou kanadské hranice, Joe? Ne, Franku. Řeknu ti to, až tam budeme. Ale teď mě pust tu poune. Jsme tady, v Kanadě! Hurá! Někdo přijíždí. Tak to bude šťastný, Luke. Schováme se dolů. Ne, vylezeme nahoru. Páni, šťastný Luke má nový červený kabát. Ne, ty tupoune, to není šťastný Luke, to je kanadská jízdní policie a to znamená, že jsme v naprostém bezpečí. Jak jsme se s Žolíkem blížili Kanadě, těžký sníh nám usnadňoval sledovat jejich stopy. Aspoň některým z nás. Ty hloupí Daltonovi, proč nemohli utéct na Floridu? My psi máme rádi různá období. Já zbožňuju vítr, sníh, plískanice a led. Pospěš si, musíme dostat lupiče pod střechu. Jakoby nebyla už dost velká zima. Teď mám ještě na zádech studený psí obklad. Nechtěl jsem své přátele děsit, ale bál jsem se, že v té divočině nenajdeme srub. Ať visím, jestli tohle to není srub v divočině. Máš dneska šťastný den, lupiči? Lupiči, že máš šťastný den? Pro Luka to taky není černý pátek. Harold Winston Pentinges z Královské kanadské jízdní policie k vašim službám. Šťastný Luke, chudý osamělý kovboj daleko od domova za skvaším. Jste tu v pravý čas na šálek čaje. Je to možné, že má ledový čaj? Váš pes, poněkud zvláštní rasa, možná by se chtěl trochu ohřát u ohně. To je hodný člověk. My psi se moc rádi schoulíme u ohně. To je mnohem lepší. Ale co tím asi myslel, že jsem zvláštní rasa? Co vás přivádí do těchto končin, pane Luku? Čtveřice chladnokrevných a velmi krutých zločinců. Daltonův gang. Inu, obávám se, že jedete zbytečně. Nikdo, dokonce ani Daltonovi, by se neodvážil spáchat zločin v mém rajonu. Tak ukažte, kolik tam máme. Tady budu počítat já. Dejte to sem. Vy neznáte Daltonovi tak jako já, plukovníku Pentigeste. Asi jsem udělal dobrý skutek. Sám šťastný Luke mě hladí. Moc mě to mrzí, ale nemohu nic dělat, dokud Daltonovi nespáchají zločin v Kanadě. Pamatujte má slova, spáchají. Okradli mě!
Když byly ledy prolomeny, začali mi Kanaďané nadšeně pomáhat v mém pátrání po Daltonových. Ale ti bandité nás tahali od čerta k ďáblu. Já tu žádné čerty ani ďábly nevidím. Byli jsme unavení, ale jeli jsme s plukovníkem dál a dál bez zastávek. Co kdybychom zastavili? Je čas na čaj. To je ale děsnej pech. Zas ten mizerošťastný Luke. Ach jo, a jdou přímo do kavárny. Počkejte, až přijde Joe a uvidí, jak jsme šikovní. Jo, vyloupili jsme tuhle kavárnu úplně sami. Ne, Joe, chci říct, Frank na nás bude pyšnej. Šťastný Luke? Tentokrát tě máme na mušce. S dovolením, plukovníku. Zajisté. Poslušte si, pane Luke. Velmi zručně jste to provedl, pane Luke. To nic nebylo. Joe na nás asi teď nebude moc pyšný. Ti hlupáci. Člověk je nechá 5 minut o samotě a oni se nechají chytit. Zůstaňte tady a hlídejte Daltonovi, půjdu chytit Joea. Tedy pokud vám to nevadí. Ale ne, vůbec ne, pane Luku. Ne, lupiči, zůstaň tady a pomáhej panu plukovníkovi. Páni, to je věc, já můžu pomáhat, ať už to znamená cokoliv. Sadím 10 k 1, že se to nikdy nenaučím. Tak zůstaň tady, starý brachu. Myslím, že chce, abych šel za ním. Tak takhle vypadá pomáhání. Ne, ne, kamaráde. Ty zůstaneš vzadu, já budu hlídat vepředu. Myslím, že chce, abych si odpočinul. Nehnu už ani svalem. To určitě toho hodného pána potěší. Uspěl jste, pane Luku? Jo, našel jsem stopy Joea Daltona a ty vedou tímhle směrem. Co vězí? Jsou pryč. Skvělý nápad jít pospátku, Joe. Jo, budou si myslet, že jdem na opačnou stranu. Jsi geniální, Joe. Jasně, proto jsem mozkem téhle bandy. Protože používám svou hlavu. Ale ne. Utekli mi a nechali svého malinkého bratříčka samotného v téhle divočině. Já to všechno řeknu mamince. Sklapni už ty tupoune. Ale Joe, my už nepůjdeme pospátku? Ne. No ale proč? Takhle je to bezpečnější. Pane! Jo. Díky za upozornění. Takže, v jistých jí chcete pít dřevohubis? Ale vy nevypadáte jako dřevohubis. Ne, tak pomalu by trochu. Možná, vy kasíte jen malý stromky, co? To je urážka? A navíc mám dost dřevohubis, žádná nepotřebuju. Vážně? Hned jsem zpátky. Excuse moi! A teď vám chybí 4 dřevorubci, Bikroku. Vám taky něco chybí. Beru vás. Měl jsem tušení, že jestli Daltonovi míří do země vysokých sosen, bude moc těžké je stopovat. Jestli Daltonovi míří do země vysokých sosen, bude moc těžké je stopovat. Jo. Vzal jste mi slova přímo z úst. No a teď musíte zašít 60 dřevo. Můžem tu poune? Ano, jasně, Franku. Hele, řekl jsem to správně. Ale všechno ostatní je špatně. Páni, ten pravej mě strašně rozesmívá. No, ale co teď vylijeme? Snadný. Tak
takhle ne, musíte volat páda! Haló, a co mám dělat teď? Máš uříznout vršek stromu, ty troubo! Aspoň vím, co dělat. Ty tupoune! Vy štychy zřejmě nedokážete předvídat, kam strom dopadne. Uvidíme, jak si poradíte v kuchyni. Kuchaři připravení? Jedu do města pro zásoby na měsíc. Pátrali jsme po Daltnových v desítkách osad. Snad budete mít štěstí v příštím městě. Nikdy jsem na štěstí moc nevěřil. Chtěl bych mít takové štěstí. Je mi děsná zima. Zdá se, že je čas na čaj. A jistě, došel cukr. Co tu mám? 200 liber fasolí, 50 galonů javorového syrupu, potom 8 pytlíků mouky... A jednu kostku cukru, prosím. Policie, dlouho jsme se neviděli. Počkejte, Pigroku, tohle je můj společník, šťastný Luk. Mousta. Tomu říkám podat si pac. Jo, to my přiumíme. Nazdar. A teď musíte i přáteli do mého tábor na večeře. Budete první, kdo ochutná kuchyni mých štych nových kuchařů. Jo, po poctivém jídle se mi líp budou Daltnovi stopovat. Čas voním na obsluha. Je nejvyšší čas, umírám hlady. Lehnu si jako hodný pejsek a dostanu kost. Když jsem se tu usadil, nikdy by mě nenapadlo, že hlavní chod bude... Joe Dalton! Asi jsem byl moc hodný. Hodili mi víc než obyčejnou kost. Poběž, hochu, jinak nám Daltonovi utečou. Jsem rád, že ti kuchaři přiš. Rozbív je připálená. Je, asi hrajeme tu hru di za prvním, to umím bezva. Zachránil jste lupiče. Jistě je vám moc zavázán. Lepší než jít pěšky. Takhle nás nikdo nechytí. To je náš nejlepší útěk. Cože? Musíš mluvit víc nahlas, Joe. Ten kraval od vodopádu tě úplně přehluší. Vodopád! Vodopád! Zdá se, že naše mise je u konce. Ještě nikdo nepřežil pád z vodopádu. Je těžké uvěřit, že Daltonovi konečně odešli na věčnost. Skoro mi budou chybět. Nerad to přiznávám, ale dodávali trochu koření našemu kovbojskému životu. Takže já vás doprovodím až k hranicím, ale nejprv... Já vím, doušek čaje. Co si dáte, pánové? Čaj pro dva. Pardon, horkej čaj nám zrovna došel. Cože? Ti pánové v rohu nám ho všechen vypili. Co dal nový? Šťastný Luk! Páni, proč musíme táhnout ty sáně, Joe? Protože je to mnohem rychlejší než jít pěšky, tupoune. Míří do hlubokého sněhu. Tady jsou sáně. Ale bohužel nemáme žádné psy. Zvláštní, já myslel, že jsem pes. V nouzi se hodí jakýkoliv pes. Zkusíme to s lupičem. Hezké, že se dobrovolně přihlásil. Běž, chlapče, běž! Myslím, že chce, abych si lehl. Běžte, běžte! Nejeli bychom rychleji, kdybys taky táhnul, Joe?
kanadská jízdní vždycky chytí toho, koho pronásleduje. Nešli bychom rychlejc, kdybychom vůbec nemuseli táhnout ty saně? Já jsem vůdce téhle bandy a já říkám, poběžíme mnohem rychlejc, když nepotáhneme ty sáně. Dotahují se na nás, Joe! Rychle, nahoru! Buďte tiše a on si nás nevšimne. Hej, vrhle, ještě jsou na dohled. Tak přestaň se mít. Já se nemelu, Joe. Když ne ty, tak kdo? Williame? Ne. Tak Jack? Já ne. To nebyla právě nejlepší schovávačka, Joe. Co tím myslíš? Aspoň jsme se zbavili šťastného Luka! Ne, ne, to bych tak jistě netvrdil. Zůstaňte tady, hlupáci! Luk se nás nesmí dotknout, dokud jsme v Kanadě! To je zas ten můj kamarád! Určitě chce, abych mu skočil do náruče! Proč si se mnou nehrajou? Je to opravdu možné? Lupič strčil Daltonovi do náruče spravedlnosti. A na území našich Spojených států. Děkuju za vaši pomoc. Naschledanou a v lepší společnosti. On nás urazil, Joe? Sklapni, ty tupoune! Takhle se hraje ta hradi za první mlík. To není možné. To musí být Fata Morgana. Luku, jak vám můžeme poděkovat za to, že jste přivedl Daltonovi zpět? Ach ne, díku netřeba, rád jsem užitečný. Nesnáším šťastného Luka! Nesnáším šťastného Luka! Nesnáším, nesnáším! Dostanu ho, i kdyby to bylo to poslední, co udělám! Nic, nic mi v tom nezabrání! Spuste mě dovnitř, prosím, pomoct! Musím uplést svým synáčkům něco teplého. Tak pojď, Broučku, jdeme na obvyklou týdenní návštěvu, ale ještě předtím musíme něco nakoupit. Chtělo by to město smyčkou koní, hochu. No, myčka koní. Po prašné jízdě se kovboj vždycky nejdřív postará o svého věrného oře. Koně ocení, když pro ně něco uděláte. Zatraceně! Té staré dámě hrozí nebezpečí. Jeď, žolíku, jeď! Obyčejné hyje by snad stačilo. Nebojte se, madam! Mama! Mě ty jeden manekýne, já žádnou pomoc nepotřebuju. Pomáhat milým starým dámám je zákon západu, madam. Ale určitě tohle to neplatí pro koně. Je, v pekárně se něco připaluje. Tak honem, okrádáš o čas mý chlapce. Promiňte, mamčo, tady to máte. Znova se omlouvám, madam. Ale to nic, synáčku. Přeju krásný den, mamčo. Problémy, příteli? Nedělejte si vrásky, cizinče. To je mamča Daltonova. Mamča Daltonova? Já netušil, že Daltonova banda má taky mámu. Proto ji necháváme, aby se obsloužila. Ale ona vás okrádá. Jo, ona si to myslí.
Když má syny ve vězení, má trochu hluboko do kapsy. Je nám líto, taky přitom necháme. Dělají dobře, když si může myslet, že nás okrádá. A kdyby to nebyla správná velikost, přineste to zpátky. Ne, je tak akorát. Přestaň si hrát s tím psounem. Jdeme se podívat na mé sladké hodné chlapečky. Jsou návštěvní hodiny. A jako Avery. Je jako Jack. Dvojité V jako William. Je jako Jack. Kde to podle vás jsme? Snad v mateřské školce? Jak to můžeme vědět? Tak daleko jsme se nedostali. Já vám ukážu, jak se rozbíjejí skály. Nesnáším šťastného Luka stejně jako tohohle hloupého psa Lupiče. No jo, on mě vždycky dovede pochválit. Konec práce, máte návštěvu. No páni, návštěva. Tak to teda zírám. Joe vážně dovede skvěle rozbíjet skály. Promiň, Lupiči, ale dneska to není tvoje návštěva. Je to pro Daltonovi. Pro nás? Pro nás? Pro mě? Ne, tupou ne! Pro nás! Je to vaše stará hodná matka, Joe. Tak zkus zůstat čistý. Je, Žolíku, mám tušení, že se něco děje s těmi padouchy Daltonovými. Možná, že je Lupič v nesnázích. Doufám, že máš pravdu. Tady je chleba pro mý chlapce ve vývinu. A díky, mami. A přinesla jsem vám opravdový překvapení. Klíče od cely? Bouchačku? Dynamit? Trošku mi napověz, je to větší než chlebník. Čas vypršel. A kruci pes. Je to Míca, tvá milovaná kočka. Kočka? My psi je přece máme honit. A už zase. No tak, stát. Rázný povel, pes prostě musí poslechnout. Promiňte, už je konec návštěv, ale své chlapce zase brzo uvidíte. Na to můžeš vsadit svůj odznak, kámo. Dej sem ten chleba, Avrele. Au! I hned to sem dej. Ty kaktusová hlavo, máma nám strčila do chleba pilník a ty jsi ho zlomil. Hele, ale teď máme dva pilníky. Jo, a můžeme přepilovat mříže na okně. A vy ptačí mozečky, vždyť téhle celé žádné okno není. Je, a co budeme dělat? Jen klid, uděláme si tady dveře. Začínám si dělat starosti, snad nepřijedeme pozdě. Jedete pozdě. Návštěvní hodiny skončily? Ne, Daltonovi nám utekli. Přesně toho jsem se obával. Jau! To je legrace, pořádně se proběhnout s kamarády po lese. Zastav a sedni. Když nic jiného, jsem dobře vycvičený. Ahoj, mami, jsem doma! Joe Daltone, kolikrát jsem ti říkala, aby sis otřel boty, než vejdeš do baráku. Ale mami! Podívej se na brášku Avrela, ha? To je tak hodný chlapec. On je hodný chlapec a já hodný pejsek. Tohle stopování nebylo snadné. Štěstěna mi rozdala špatné karty. Špatné karty? A co mý bolavý nohy? Stopy Daltonových se daly těžko sledovat, ale můj starý instinkt kovboje mi ukázal cestu.
Karel je hubený, tak dostane jako první. Díky, mami. Můžu dostat nášup, mami? Nášup? Já ještě ani nedostal. Sklapni, synku, a dej najíst tomu psovi. Zatracenej pes. Koukej, jistenku. Tak a čokla jsme se zbavili. Joe, nedovolila jsem ti odejít od stolu. Tak mi to promiň, mami. Mami, mami, tamhle vidím přijíždět šťastného Luka. Díky, mami, tohle jsem potřeboval. Ne, že budete celý den pronásledovat Luka. Máte práci v domě. Pronásledovat? Tuhle hru jsem nikdy nehrál. Asi to bude legrace. Stůj! Kam máš namířeno? A zůstaň tu. Když poroučí mamča, psi poslechnou. Už jede. Tak na něj. Tak na něj. Tak na něj. No jo, ale jak? My jsme tady nahoře a on je zase dole. Rozmáčkneme ho, ty jeden zabedněnče. Jděte hned najít kámen. Já, abych tady myslel na všechno. No dolů! Tady letí neštěstí pro šťastného Luka. Nějak se zatáhlo, možná bude pršet, žolíku. Přesně to potřebuju po té příšerné koňské myčce. Teď skončím jako zablácený bílý kůň. Jo, zdá se, že už zahřmělo. Joe, moc nám to nevyšlo. Jo, všimnul jsem si. Nesnáším šťastného Luka. Já ho nesnáším, nesnáším, nesnáším! Má takovou kliku! My chlapci už by měli být zpátky. Ti tajtrlíci udělají cokoliv, aby nemuseli mít nádobí. Božínku, musím je jít někam sehnat. No tak pojď mít co. Co teď mám dělat? Příkaz zněl zůstaň a hlava mi říká chyť! Tuj, lehni! A nevstávej, dokud to nedovolím. Tak zůstaň! Dělá si legraci? Jsem úplně ochromený strachem. Opuštěná chata? Jen se tu rozhlédnu. Co je to? Rozbitý vězeňský řetěz. Aha, myslím, že jsme našli skrýž Daltonových, žolíku. Hip, hip, hurá! Hej, Daltonovi, vím, že jste uvnitř. A jdu si tam pro vás, ale napřed si samozřejmě otřu boty. Kruci, ti mizerové se odtud vytratili. Lupiči! Já myslel, že jsi rohoška. Je lepší rohoška než hlídací pes. Pojď, chlapče, Daltonovi nám utíkají. Řekl jsem, pojď, Daltonovi nám zase utíkají. Říkal jsem, že Daltonovi nám zase utíkají. Ta paní říkala, že mám ležet a já nebudu radši riskovat. Do města, žolíku, lupič potřebuje nějaké vitamíny. Jo, a prášek proti blechám. Teda měli byste se stydět, chlapci. Schovávat se, abyste nemuseli doma pomáhat. Mami, teď potřebujeme nový úkryt. Jo, jo, šťastný Luk nás vystopoval. Znám jedno báječné místo. Pojďte se mnou. Už běžím, mami. Ale mami, v tomhle starém dole je strašná špína. To spraví chvíle důkladného úklidu. Koukni, mami, já už tu uklízím. To je ale hodný klouček. Nesnáším toho Averla, toho věčního mamánka. Vy tři pomůžete Averlovi, já vyrazím do města obstarat nějakou baštu. Kam za
za zdežďou! Máš nám pomoct uklidit! Razím do města, tam je potřeba uklidit pár kas. To jsem padouch. 160 jehněčích řízků? To nemyslíte vážně? Jak se přejete, mamčo? Rovnou si to všechno odvezu. Ve svém voze. Ale mamčo, tohle to je můj vůz. Bejvávala, synku. Uvidíš, lupiči, ty chudinko nemocná, že ty vitamíny tě postaví zase na tlapy. Dobrý den, madam. Jejda, to je ona. Ty vitamíny už přestaly účinkovat. Musím ti koupit další. Loupit v tomhletom městě je snadné jako facka. Co se tu semlelo? Ajej. Dobře si to provedl, lupiči. Chytil z Joe Daltona. Chytil? Ten nechytí ani blechu. Ještě jste mě nechytili. Co jsem říkal? Běž a chyť ho. Co jsem říkal? Běž a chyť ho, chlapče. Fajn, schovám se tady. Hej, člověk si musí přivstat pěkně brzo ráno, aby se mohl svést s řezníkem. Tady máte ty řízky, mamčo. Snaha byla, lupiči, ale myslím, že nám utekl. A Ejvrele, důl je krásně čistý. Ty jsi tak hodný chlapec. A dokonce jsem prostřel stůl, mami. Ach, ty jsi tak pozorný. Ne jako někteří jiní, že? Já toho Ejvrela tak nesnáším. Máma ho měla radši už, když jsme byli malí. Ukážu jí, že já jsem ten nejchytřejší. Hele, taky jsem ti pověsil šaty. To jsi hodný. Mám radost. Šaty? To je nápad. Na, mami, tady jsem ti natrhal kytky. To je od tebe hezké. Přestrojení oklamalo i mého bratra Ejvrela. Lidé z města si budou myslet, že jsem máma, a tak pro mě bude hračka vyloupit banku. Už je ti dneska líp, lupiči. Dobrý den, madam. Ale ne. To je zase ona. Ošidil jsem i toho vlezlého kovboje a to protivné psisko. A teď ošidíme tuhle banku. Ten řezník zapomněl na zbytky promícu a já teď musím znova do města. Neboj se, kočičko, už pro ně běžíme. Dobré jitro, chcete uložit peníze? Ne, synku, chci vybrat. A hodně peněz. Mamčo, vykrádat banky není váš styl. Jo, chlapče, všechno je jednou poprvé. A teď naval ty prachy. Ten zatracený řezník, nikomu se nedá věřit. Jejda, ahoj, mami. Joe Daltone, co tu děláš v tom praštěném úboru? No víš, já jsem... A neodmlouvej, hochu. Pomoc! Vyloupili banku! Synku, já ti nedovolila vyloupit banku. Ty upaluj domů a peníze půjdou zpět. Ale, mami, tak! Vyloupila banku! Loupež! Rychle, žolíku, v bance mají potíže. Brr, chlapče! Balíke rozrchu a uběhnu 20 stop, ale... Tak dobrá, pane bankéři. O ne, už je tu zás. Chytil jsem vás přičinu, madam. Vy musíte být špatný luk. Jmenuji se šťastný luk, madam. Se mnou si dělejte, co chcete, ale Míca musí dostat masíčko. Cože? Bylo mi jasné, že se Daltonovi hoši pokusí osvobodit svou mámu z vězení. Je jasný, že se my, Daltonovi hoši, pokusíme osvobodit mámu z vězení. Věděl jsem, že přijdou, tak jsem se sám nastražil jako návnada. Doufám, že to vyjde, Luku. Ať to vyjde nebo ne, já si snad schodím sedlo smíchy. To je ohos.
Šerife, hlavně hlídejte opravdickou mámu Daltonovou. To bude hračka. Věděl jsem, že obléknout se jako mamča je jediná možnost, jak chytit všechny Daltonovy. Kde je Averell? Nechal jsem ho v dole, aby zase něco nezvoral. Máte ten dynamit? Tady, můžeme ho hned použít. To ne! A měl jsem nechat v dole radši tebe! Myslím, že tu budou každou... Honem, mami! Seš volná! Do vězení ti nesvědčí, mami! Vypadáš hrozně! Budeme tě muset nést a do našeho ukrytu je to proklatě daleko. Já mám lepší nápad. No, já mám nápad, že ten nápad jsem já. Ty jsi nějak přibrala, mami? Když jsme si vzali koně šťastného Luka, nebude nás moc sledovat. Jo, skvělý nápad, Joe. No, možná. Když se na mě vezou... Radši zůstanu s Daltonovými, dokud je nedopadnu všechny. No, ale to já asi padnu mnohem dřív. A mezi tím to mamča Daltonová ve vězení zabalila. Díky za vaši pohostinnost, šerife, ale musím najít svou kočku Mícu. Míco? Míco? Haló, Míco? Asi se vrátila do dolu. Musel jsem Daltonovi zabavit, dokud nepřijde můj čas. Tvoji polívku prostě miluju, mami. Mami? A já věděl, že máš nejradši mě, když jsi mi nalila prvnímu. Ale já jsem mámin miláček, to by nikdy neudělala. Jo, to máš sakra pravdu. To nejsem já. Tohle je ten špatný Luk. Jsem šťastný Luk, madam. Pracky nahoru, kojote. Ano, jak si přejete, madam? Šťastný Luk nám zasnul. Já ho nenávidím, má takovou kliku, já ho nesnáším. Neboj se, Joe, já ho chytil, hele. No, konečně si udělal něco správně. Špatně, to jsem já, vaše máma. Tak pusťte mě, vy hlupáci. Dáme jim ještě minutu, pak se jistě unaví. Teď jsem ho ale už určitě chytil, Joe. Ty tupoune, já nejsem šťastný Luk. Nesnáším ho, nesnáším tě, nesnáším ho, nesnáším tě, nesnáším ho, nesnáším tě. Jednou se snad naučím krotit svůj hněv. Inu, Žolíku, myslím, že Daltonovi nám ukázali, co všechno dovedou. Já bych řekl, že to ukázali i sami sobě. Dojedem pro správce, aby si je vyhrabal. Jen ne tak, hrsinku. Zdravíčko, mamčo, jak jste tak rychle vyklouzla? Já jsem tak rychlá jako namydlenej rys. Říkala něco o kočce? Dovolte, madam, to nebude potřeba. Panečku, abort! A, lupiči, starý dobrý lupič. Vlastně to tady není tak špatný. Jo, zvlášť co tu máme domácí kuchyni. Oběd, sláva! Tak lehni! Nejdřív ty, Averelle, moje malinký zlatíčko. Máš moc hezký šaty, mami. Nesnáším Averella stejně jako šťastného Luka. Dny ve vězení plynuly klidně a nevzrušeně, když mamča Daltonová vládla v domácnosti. Ale všechno nebylo v pořádku. Její synové měli rádi její kuchyni, ale správce byl opačného názoru. Fuj, brr, musím vyhodit toho nového kuchaře. Váš kuchařský talent teď bude oceněn, mamčo Daltonová. Nařídili mi, abych vás poslal do jiného vězení, kde budete učit vařit. S Bohem, mami. A nezapomeňte používat hlavu a to, co jsem vám dala. Je to jasný? Tak lehni!
Já jsem vaše hlava, nejsem ten pilník. Kéž bychom jich měli víc, trčíme v těch řetězech měsíce. A tenhle ten tupoun Averill ještě ani nezačal. Za to, že si upiluješ řetězy, můžeš jít do vězení. Jasně, troubo, ale až utečeme, ty za sebou potáhneš řetěz a kouli. Aha, konečně volný. Ahoj, Hoši. Přišel jsem vám sundat řetězy. Cože? Brr, žolíku. Teď jsme ve velkom městě, ve Washingtonu DC. Krucinál, fuck off, dejte ty ruce dolů. Jo, my nechceme vaše peníze. Chceme si jen najmout pokoj. Jo. A něco k jídlu. A myslím, že vás můžeme ubytovat, pánové. Zdá se, že někdo na poslední chvíli zrušil rezervaci. Teď, když máme střechu nad hlavou, jdeme schánět jídlo. Tak už dost. Chovají se tady k nám jako ke kriminálníkům. Jo, slušnou práci. Jo, slušnou práci. Jo, čestnou práci. Neříkej tohle slovo. Je to fajn, že máme tuhle práci. Aspoň se tak nedostanem do maléru. Drž ten žebřík pořádně, Averille. Chlapci, dáte si mléko a sušenky? Ne, díky, madam. Ne, díky, madam. Ne, díky, madam. Je to moc rád. My musíme stihnout vlak. Ve vězení už to není ono od té doby, co hochy pustili. No že jo, Míco? Ale to se všechno změní, když jsem upekla tenhle chleba. Jo, povedl se. Mamčino místo je u její rodiny. Amatérský instinkt mě teď zavede k mým chlapcům. Rád bych využil této příležitosti, abych vyjádřil svou... Přestože vlak ujížděl do zapadajícího slunce, trvalo nám s Žolíkem pěknou chvíli, než jsme se vzpamatovali z následků senátorovi dojemné řeči. S dovolením, madam. Nechcete švest? Ach, moc ti děkuju, synku. Co dělá taková milá stará dáma na tak opuštěném místě? Přepadává tvůj vlak. Ruce vzhůru, synku. Mám tohle nabitý. Ale paní, v tom vlaku jedou 4 nebezpeční zločinci. Já vím. Já jsem je vychovala. A teď jak si toho ocelového oře otočit? Tohle je mnohem lepší, že jo, Míco? Miau. Co to bylo? Kdokoliv se špetkou zdravého rozumu by věděl, že to byl vlak. Nějaká stará dáma mi ukradla vlak. Podívejme. Že by to byla. Máma! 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 A je, to je zase ona. Vím, co udělám. Mé nejhorší obavy se naplnily. Mamča Daltonová ukradla vlak a osvobodila své syny. Podívej se, Žolíku! A co bylo horší, zrovna se blížili ke zřícenému mostu. Blíží se ke zřícenému mostu, Žolíku. Musíme je varovat. To je ten špatný luk. Ne, jsem šťastný luk, madam. Šťastný luk? Šťastný luk? Šťastný luk? Šťastný kdo? Měli byste zastavit ten vlak, hoši. Před vám je zřícený most. Zřícený most? A ty jsi myslel, že já, Joe Dalton,
naletím na ten starý trik a už zmiz, Luku! Tak zastavím ten vlak sám! A my zastavíme tebe! Na něj, chlapci! Tak konečná, Luku! Ale hoši, radši se rychle ohlídněte. Ale nech toho, na tenhle starý blafák ti už taky neskočím. Jak chcete. Vypadá to, že jsme na něj skočili všichni, Joe. Ba ne, mě to netrefilo, ale já trefím šťastného Luka. Poštovní hák zachytil Joe za límec. Nesnáším šťastného Luka, má zatracenou kliku, já ho nesnáším, nesnáším, nesnáším a... Právě včas. Ne tak rychle, synku, ruce vzhůru. Tenhle vlak nezastavíš. Ale, madam... Tak co pak je mi, co? Zatrachtile, most je v troskách. Na co čekáš, synku, zastav ten vlak. S dovolením, madam. Vidíš, co zprovedl? Promiňte, madam. Promiňte? Tak něco dělej. Zbývá nám poslední šance. Je to dost neobvyklé, ale mohlo by to zabrat. S dovolením, madam. No tak, opatrně s tím. Trochu neobvyklé, ale musím uznat, že to zabralo. A tak se mamča Daltonová a její synové zase vrátili za mříže. A já se konečně mohl vydat dál, tedy téměř. A tak mi, Luku, dovolte využít tuhle příležitost, poděkovat vám, že jste zachránil vlak. A že jste zachránil i celou společnost od těchto nenapravitelných zločinců. Vím, že budou v dobrých rukou pana správce a jeho bdělých dozorců a své drahé staré matky. Šťastný, Luku, chci vám podat ruku. Luku, Luku, kde jste? You're a long, long way from home. I know. Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You've a long, long way to roam. I'm a poor, lonesome cowboy. Hráli v českém znění Tomáš Juřička, Lukáš Hlavica, Zbyšek Pantůček, Martin Sobotka, Miroslav Táborský, Pavel Tesař, Tomáš Racek, Ludmila Molínová, Jan Šimik, Stanislav Lehký a další. Připravili překlad Petra Mertinová, dramaturgie Lenka Lukešová, mistr zvuku Zdeněk Dušek, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, vedoucí realizace Vladimír Tišnovský. Dialogy a režie českého znění Jana Semšová. Vyrobila Česká televize 2012.